Úžas nad koncem dějin. Vám, kteří jste v soužení, Bůh odplatí úlevou spolu s námi, až se zjeví z nebe Pán Ježíš se svými mocnými anděli a v plamení ohně bude trestat ty, kteří neuznávají Boha, a ty, kteří nejsou poslušní evangelia našeho Pána Ježíše. Ti ponesou trest, věčnou zkázu v odloučení od Pánovy tváře a od slávy jeho síly, když přijde, aby v onen den byl oslaven ve svých svatých a aby se stal předmětem obdivu ve všech těch, kdo uvěřili. 2. list Tesalonickým, 1. kapitola, 7. až 10. verš. Pavel napsal, že až se Ježíš, jak slíbil, vrátí na tuto zem, ti, kdo neuvěřili evangeliu, ponesou trest, věčnou zkázu v odloučení od Pánovy tváře a od slávy jeho síly. To je strašlivá vyhlídka, jež by všechny nevěřící, kteří tuto pravdu uslyší, měla děsit. A jak by měla zatřást s námi, kdo věříme, a přimět nás vážně přemýšlet o tom, co je v tomto světě v sázce. Měla by v našich srdcích probudit nesmírný soucit s těmi, kdo evangeliu nevěří nebo ho ani neznají. Jako posilu v našem utrpení nám však Pavel přináší úžasná slova pozbuzení a naděje. Vám, kteří jste v soužení, Bůh odplatí úlevou. Budeme-li ke konci dějin zakoušet nárůst utrpení, Bůh říká, vydržte, úleva se blíží. Vaše soužení nebude mít poslední slovo a vaši zdánlivě mocní protivníci budou litovat dne, kdy se dotkli Hospodinova lidu. Poté však přichází to nejlepší slovo pozbuzení a naděje. Nejenže se nám při Pánově příchodu dostane úlevy, ale také prožijeme to nejúžasnější, k čemu jsme byli především stvořeni. Uvidíme jeho slávu a budeme ji obdivovat tak, že v nás bude oslaven a celý svět to uvidí. Verš 10. Když přijde, aby v onen den byl oslaven ve svých svatých, a aby se stal předmětem obdivu ve všech těch, kdo uvěřili. Byli jsme stvořeni k obdivu a úžasu. Nic a nikdo není úžasnější než ukřižovaný, vzkříšený a vracející se král slávy. Ježíš Kristus. Dosáhne údělu své slávy a my dosáhneme údělu své radosti, když vstoupíme do dokonalého, bezhříšného a nekonečného obdivu nad tím nejuchvatnějším divem.